Proč si myslíš, že tady děti nenávidějí cigáni? Jenom nás okrádají, bijou. Všude, kam přijdou, máš jedno zadarmo, vás to musím platit. Vole, léky, autobus a kde si, co si. Hej, ale tady to jsem slyšel poprvé, ty vole. Ne, fakt je to pravda. A kde jsi na to přišel? Jinak jsme to brali ve škole a jinak to máš tom, ne? I na internetu. Každý víte, jak to s naším fotbalem teď je, s těma zápasama. Můj názor je to, že prostě s námi nebudou hrát kvůli tomu, že jsme cigoši. Pro ně je jednodušší zaplatit 1500 tu pokutu, než s náma si podat ruku. Pozdravíme! Ne, že se necháte vyprovokovat. Víte, že oni jsou taky horký hlavy, vole, oni to mají vrozený. Takže bude akorát hned mela. My neumíme hrát proti takovým vidlákům, more, to není fotbal, ty vole. Ty on to ještě chytí, ten Čínan, nebo to teď? Ježišmarja, nejsem rasista, lidi mají být fakt bílí. Neposlouchejte to tam, chytěj! Ty jo, Pepa, máš styl na obránce, ale těžký styl má. Co jsme? Je vás tady 10 milionů, ty vole? A furt máte vítr v cigánu, já to nechápu.